Nazdar lidi, já vás vítám u dalšího videa na 3D tisk. Dneska se spolu podíváme na nejnovější přírůstek do rodiny Andrew od společnosti Creality, a to na macka Creality Ender 6. Je trošku větší. Tak jdem na to. Jak jste si asi mohli všimnout, není to zrovna drobeček. Měří na šířku 49,5, na hloubku taky 49,5 a do výšky to má celý 65 cm. Je to opravdu jako macek, váží skoro 30 kg, takže pokud to budete trhat do třetího patra, tak se připravte, že se trošku prohnete. Nabízí tiskovou plochu 25 cm na 25 cm a do výšky 40 cm, což není úplně jako nic extra velkého. Ta základní XY je standard, ale aspoň to Z do 40 cm. Jak jste si mohli všimnout, je postavená na platformě Endra 5 plusko, proučko, ať už jakýkoliv. Já měl tu možnost vyzkoušet Endra 5 plusko, takže vlastně je můžu porovnat. Sice nemá tak velký bed, nicméně nejčastějším upgradem na Endra 5 podle mě byl akrylový zabednění všech stran, tak aby se vlastně líp dalo tisknout různý filamenty, ABS, PETko, nevím, co všechno tisknete. Nicméně tady to má spíše designový prvek, protože ta tiskárna není primárně určená na ABS a PETka. Je to primárně dělaný na PLAčko a to, co je na ní výjimečného, si řekneme teďka. Začneme těmi klady, protože tam se začíná nejlíp, ty zápory si řekneme trošku později. První věc, složení. Musím přiznat, že po dlouhý době je to první tiskárna, která mě fakt bavila složit. Je to jednoduchý, přehledný, Creality zapracovalo na těch návodech. Je to podle mě i pes by to zvládnul složit za relativně slušnou dobu. Je to fakt prima. Zepředu na vás čeká 4,3 dotykový displej u loupříčka s ujíčkem od Creality. Na straně je držák filamentu, konečně není zádu oproti CR20, myslím, toho má vzadu. Je tady filament senzor, celokovový extruder, klasický Bowden. Nemá bohužel žádný autoleveling ani BL touch, to není v základu dělaný, můžete si dokoupit, doinstalovat, nemělo by to být nějak extra složitý, ale v základu to tam není. Jak jsem říkal, ty rozměry jsou jasný. Co mě bylo pro mě zajímavý, tak nečekal jsem, že uchycení toho bedu na jedné ose bude tak stabilní, jak je, ale je to opravdu jako dobrý. To uzavření drží teplotu dobře, je to designově docela hezký a myslím si, že tohle vám schválí i žena domů. To, čím je Ender 6 vlastně vyniká naprosto a přečí svoje předchůdce a možná i některé následovníky, je rychlost tisku. Creality tvrdí, že Ender 6 zvládne 3x rychlejší tisk se stejnou kvalitou, což když si to přečtete někde jako marketingový text, tak si řeknete, to je trošku jako blbost a myslím si, že to nebude fungovat. I k mému překvapení je to tentokrát téměř pravda. To, co si musíme říct na začátek, je, že podle průzkumu, co jsme dělali u nás ve facebookové skupině, link najdete dole v popisku, tak vlastně většina z vás, nebo naprostá většina z vás, tiskne v rychlosti okolo 55 až 65 mm za sekundu. Což je standard, není to nic špatného, je to opravdu jako běžný. Tisknete tak, protože chcete nějakou kvalitu a je to nějaký jako kompromis kvalita a rychlost. Pár z vás se tam ukázalo, že se pouští i do rychlosti nad 80, ale ten opravdu jako 60% se dostane jako pod 70, jo? Tyhle ty všechny věci, které vidíte přede mnou, tak žádná z nich nebyla tisknutá pod 100 mm za sekundu. Dokonce některý byly tisknutý na 200. Teď se na ně spolu podíváme. Začneme asi tím nejmenším. Uncharted text, 200. Detaily jsou krásný, úžasný, vytisknutý za 3-4 hodiny, ani nevím. Máme tady Yodu, úžasná socha, My Mini Factory, odkaz asi najdeme zase v popisku. Darth Vadera, na to, že Darth Vader i Yoda byly tisknutý oba dva na 100 mm za sekundu, já k tomu nemůžu říct ani popel, jo, to je prostě, normálně bych to tisknul nějakých 25, možná 30 hodin, tady jsme v oboje dávali okolo 10-12 hodin, jsme zvládli oba dva vytisknout, máme tady Cyberpunk Batmana, ale to hlavní, zkusili jsme to pushnout, dali jsme to na 150 a tady je vajíčko z, jak se to jmenovalo, vajíčko. Jo, z Hravotruny. Sice nejsem paní, jak se jmenovala? Sice nejsem Daenerys, jsem takovej drago, co zapomněl jít do fitka, ale to vajíčko se vytisklo za 9 hodin. A není zrovna malý.
Kreality tvrdí, že dokáže při rychlosti 150 mm za sekundu dodržet přesnost 0,1. U toho vajíčka to není úplně jako 100%, ale tam si spíš myslím, že to je o nastavení profilu. Protože když zvyšujete rychlost, měli byste zvýšit i teploty a dělá nám to tady takový tý malý bloby, kdy se zastavovala tryska nebo se hýbal hotend. To je ale za mě, když si trošku poladíte profil, tak budete tisknout báječně. Yoda i Darth Vader jsou naprosto perfektní a kdyby mi někdo neřekl, že jsou vytisknutý na 100 mm za sekundu, tak bych to ani jako nehádal, protože mají krásné detaily, vrstvy, no a víc u toho Jody krásně vyšel rainbow filament, že jde do zelený nahoru, tak jak Yoda vlastně vypadá. Ale co je hlavní, filament, kdyby se někomu líbil, jedná se o rainbow od Sunlu, PLAčko, krásný za mě, úžasný. Nebojte se zkoušet nový filamenty, čeká jich na vás ještě velká kopa. A co by se týkalo tisku, já k tomu opravdu jako nemám výtky. Trošku se bojím, že kdybyste ten bed naložili kilem a půl filamentu a opravdu byste tiskli něco 40 cm vysokého a narvali byste to fakt hodně, tak to neudrží a budou tam nějaký skipy v layerech nebo něco podobného. Ale za mě nenašel jsem zatím nic základu, tiskne to jak malý věci výborně, tak i ty velký. Samozřejmě můžete tisknout pomalu, nikomu to nebráním, ale ta technologie toho 3D tisku bude směřovat k tomu, že bude všechno rychleji, protože samozřejmě čas jsou peníze. Celou tu tiskárnu doplňuje tichá základní deska. Tisk prakticky neslyšíte, kromě ofuku, ale na to už je předpokládám většina z vás jako zvyklá, to není nic ultra novýho. Teď se pomalinku podíváme na takový ty lehký zápory, nějaký tam jsou, 100% není to tiskárna bez chyby. Na druhou stranu nemůžu říct, že kdybych ji dělal já, tak bych ji udělal jinak, protože to není pravdou. Tak jdeme na to. První chybou je, že pokud jste tintítko jako já, tak 30 kg není úplně jednoduchý na manipulaci, ale určitě je tady bonus, kdo má doma IKEA lak stoleček a má na něm tiskárnu, tahle se tam vejde, nožičky jsou dobrý, držej tam. To je takový klasický od Creality u těch záporů, co ona má, tak kromě Bowdenu, že dává vždycky a všude, tak je jeden základní zápor, nikdy, snad ještě nikdy jim nelícoval filament senzor s extruderem. Tady se můžete podívat, že tam je vlastně prach od toho, jak se filament, ta špulka, jak se brousí při navíjení do extruderu. Já nevím, proč si na to nesednou, ale je to klasicky, se to datuje už někam k CR10, když jsem ji poprvé viděl, tam byl první filament senzor, co jsem kdy potkal, dělalo to úplně stejný. To je jako jeden z hlavních záporů, dá se vyřešit, určitě se tady bude nějaká trubička nebo něco seštelovat ještě to nastavení, ale je to fakt jako otravný, protože tady máte všude bordel. Mají ode mě bonus za to, že dali filament na bok a ne do zádu, což je opravdu velký bonus, ale ten bonus končí tím, že sem dali i ovládání, zapínání tiskárny. Tohle není malá tiskárna a představa toho, že pokaždé, když ji zapnu, tak ji vlastně půjdu objímat a jako mám ji rád, ale nemusím ji objímat každý ráno, když ji budu chtít zapnout. Dalším takovým záporem je fakt, že sice předek je krásný, 4,3 palcový displej, ujíčko od Creality, všechno dobrý, je tam pomoc s levelingem, všechno dobrý, ale nepochopím logiku, kdo dá slot na SD kartu dovnitř, proč není zvenku, proč není prostě jako někde tady. Proč pokaždý, když půjdu do tiskárny, tak musím otvírat dvířka, tady takhle někde šmátat a pak je za sebou zavírat. To nemá prostě logiku, ale je to tak. Posledním takovým malým záporem, říkám malým, protože se dá lehce opravit nebo lehce upgradeovat, je u hotendu, kdy vlastně opravdu zase klasicky u Creality je chlazení z jedné strany, fenduct je vytištěný, předpokládám, že modely úplně stejně jako na Endra, pětku, trojku, jakýkoliv vyberte, stáhnete na Thingiverse jiný, nějaký celo ofuk a budete líp chladit, protože si myslím, že ta tiskárna si to jako zaslouží a je to to, co jí chybí k dokonalosti. Dále je tady kraborundová deska, dneska jsem to řekl na poprvý, by the way, a kdo si na ní zvyknul, tak už ví, co to je, je to vlastně ultra bejza s potiskem nahoru, dohromady s 3D lakem, bezva kombo. Co mě trošku mrzí, je sundování toho bedu. Zvolili tady packy, které jsou u Endra 3 proučko, mám takový pocit, a nejsou moc jako fingers friendly na vaše prsty, když to chcete, je to kovový řežeto. Nevím, proč tam Creality nedalo ty nový, co má u CR6, kde jsou vlastně z plastový páčky, mrdíčka, který jako otáhnete a sundáte. Na druhou stranu já bedy nesundávám, počkám, až to vychladne, špachtli, jedna hezká rána, přesná na komoru a výtisek odlítne. Ty pozornější z vás si ještě možná všimli, že na tiskárně chybí kryty rohu. Standardně je Creality dodává v balení, jsou to tady ty rohy. A pokud budete o něco trpělivější než já, možná je zvládnete i namontovat, za mě je to jedna z největších hloupostí, kterou jsem kdy viděl. Pamatujte na to, že v balení jsou poskládaný po čtyřech, spodní a horní, nepomíchejte si jako já, protože pak dopadnete tak, že půlku z nich zlámete, když se tam snažíte dostat.
a vlastně skončíte po 20 minutách v rage quitu a prostě je zahodíte do koše a odejdete. Já jsem je lovil z koše kvůli vám. Závěrem, co říct o Enderovi 6C? Za mě je to super tiskárna pro někoho, kdo chce větší bed, chce to mít krytej, tohle je opravdu už designově hezčí tiskárna, já nevím, jestli to je jako mnou, nebo jako, jestli jsem divnej, ale mně se fakt jako líbí. Je to hezky promyšlený, docela to sedí, má pár svých much, ale nic zásadního tam není, je tam značkový zdroj, chybí tady sice autoleveling, ale to přežijete, dobrý displej, UIčko se zlepšuje, parádně tiskne, ale za mě ta úspora času je to, co budou lidi hledat u tyhle tiskárny. Těch 100-150 mm za vteřinu je prostě něco úžasného. A kdo to neskusil, má teď už možnost. Najdete ji u nás, cena tyhle tiskárny se bude pohybovat někde okolo 11-12 tisíc korun a myslím si osobně, že za to stojí. Opravdu je to jeden z největších kousků, který jsem měl tu šanci otestovat. A to počítám i CR6, to je ještě furt lehce nad tím, ale to jenom tím, že to je takovej high-tech hračka. Takže za mě ji doporučuji, přeju vám krásný tisk, nezapomeňte dát like a subscribe, klikněte na zvoneček a zase se uvidíme někdy příště. Mějte se krásně, čau. We'll be right back.